Nazdar, nazdar. Vraciame sa po pár dosť dlhých dňoch k nášmu streamovaniu. Vraciame sa k Zaklinačovi a ako titulok hovorí, tak dnes sa budeme venovať Vizime. A Vizima nám horí. Vylodili sme sa do koch na nám dobre známom mieste. No a ktože to tu je? Samozrejme náš kamarát Marigold. Zaklinači. A je to jedna z posledných možností sa nejako, ako by som to povedal, preskladniť. No, to je jedno, proste niečo na ten spôsob. Je pravda, že o túto možnosť zrejme úplne nedochádzame, ale určite bude veľmi komplikovaná v blízkom období. To sú rôzne veci. Hlavne hej, dobre. No. Pevne dúfam, že nebudem musieť nič zahadzovať. Zaklínači. Opravdu se do toho chceš plést? Samotného tě jít nenechám. Pomůžu ti. Já vím, Marigolde, ale může tam být docela horko. Nemyslíš, že se bojím, že ne? Ne. To si sice nemyslíme, ale zároveň jsme si celkom vědomí, že Marigold asi nebude nějaký kvalitný bojovník. Achy sa vždy hodia. A Vincentko. Věděl jsem, že se dřív nebo později vrátíš. Propásl si spoustu věcí, zaklínači. Zdravíčko, Vincente, co ty tady? Nepředpokládám, že jsi mě přijel jen tak přivítat. Král Radovid přijel do Temérie a já zodpovídám za jeho bezpečnost. Jestli se mu něco stane, odneseme to my. Už se Foltest vrátil? Vrátil. Je ve staré Vizimě. Žoldáky to povzbudilo. Už aspoň vědí, kdo jim dává rozkazy. Potřeboval bych se nějak dostat do staré Vizimy, ale je tam nebezpečno. Sám bych se nějak protloukl, ale nes... Chápeš? O co jde, Galte? Rozumím, Marigolde. Měl bych tu jeden úkol, se kterým si neporadí nikdo kromě tebe. Je to tajná mise. Zatím ti můžu prozradit jen tolik, že to souvisí s králem Radovidem. A zaklínač by u toho s tou svou nevymáchanou hubou jen překážel. Proč mám takový dojem, že na mě vy dva šijete boudu? Wow. Vincent má pravdu, jen bych vám překážel. Pro královské debaty se nehodím. Takže jsme dohodnuti, Marigolde. Počkej na mě v královské oboře. A ty si zatím, Geralte, zařiď, co potřebuješ. Nemáme času na zbyt. No, musím povedať, že toto bola krásna metóda, ako sa ho zbaviť. A čo sa týka tej, že kráľovskej obory... Veliteľ nám zakázal zasahovať do boju medzi rytíři řádu a nelidmi. Ja to nechápu. Ja to trochu chápem. Tak to je vlastne asi toto. Lebo tu je naozaj všelikto. No dobré, poďme na to. Když nemáme zasahovať do boje, sme sakra vojsko, ne nejaká posraná mestská hlídka. Hodně štěstí, zaklínač. Takže nič. A čo chce tu na Carmen? Děkuji ti, Geralte. Děkuji. A máš za čo? Jak se mají holky? Pořád o tobě mluví. Víš, že jsem se spřátelila se Šani? Doufám, že se má dobře. Co vypuklo, to povstání má spoustu práce. Léčí raněné i nemocné bez ohledu na rasu. Ne všem se to líbí. Rozumím. Už. Ale už jsem ji dlouho neviděla.
vlastně, co vypuklo povstání. Musím ji kontaktovat. Sbohem, Carmen. Tu bude mierne nasratý Marigold, podľa mňa. Zaklínači. Áno, dobre. Sbohem. A tu nám máme samotného pána kráľa. Vítam ťa, Geralte. Vysosti. Gratuluju, zaklínači. S magistrem si sporadil výborně. Ten namyšlený parchant mě kdysi zkoušel vydírat, takže si umíš představit, jak rád jsem si tu dobrou zprávu poslechl. Potěšení bylo na mé straně. Co tě sem přivádí? Chtěl bych zničit salamandru. Chválihodný úmysl pozabíjet ty čupčí syny. Jak to vypadá ve Vizimě? Naprostý zmatek. Moji agenti naštěstí našli Foltesta. Podle toho, co vím, už se vrátil a snaží se obnovit pořádek. Rozumím. Dovol mi odejít, pane. Naschledanou, zaklínači. Fajn. No a to bude asi všetko, co se tu dá urobiť. Takže můžeme jít na breh. No by tu ešte mohli byť aspoň nejaké súdky, alebo čo? Aha, Zoltán. Geralte, jdeš tak akorát. Včil sa na co ošklivého semele. Zatím je klid. Však víš, jak to bývá za války s klidným vypadáním. Tu sa hento připrdeli, tam sa cosi pokurví a pak je zas klid. Ale že sa Jevinovi zadařilo. Všetci neludi z Vizimy sa chopili zbraní. Jak se mu to podařilo? Paradoxálně může z velké části poděkovat řadákom. Sotva sa začali mordovat ženské a dětská, a i ti nejasimilovanější neludé lapli nejbližší zbraň do pazury. Nevím, kdo jim velí, ale hentu dementnou hovadinu jsem od času krála Desmonda neviděl. Je docela možné, že velmistr chtěl s nelidmi válčit už od začátku. Do toho přišly jakési kidy o dekrétě ohledně přestěhování všetkých neludí do staré Vizimy. Všakže prej jsou najodolnější proti Vámoru. Skurvený vymysl o tém žádná. Co tu děláš? Za chvíli zautočí řadáci, musíme jich odrazit. Pak valím do staré Vizimy, chcou s tama vypakovat civilisty a šaniné pacoše. Šani je ve staré Vizimě? Jo, zrobila si na té staré radnici špitálisko. Musí tam někdo dolézt za nima. Co, půjdeš taky? Jistě. No, tak to vyzerá Flight Wood. Že si to asi pozrieme. No dobré. Asi takto. Aj keď nám to moc nepomôže, si myslím. Aha, aha, tu sa to mláti, hlava, nehlava. A mám taký pocit, že týchto debilov z rádu by sme mali trošku... ...preriediť. Ukážte sa. No, tak to je síce pekné, sakra, však tu sa nedá ani hýbať. Aha, fajn. Iha, tu sú normálne nové náplne v súdoch. Ktoré sú mi úplne nadrak... Aha, ďalší. No, kvôli jednobodovým skúsenostiam sa to asi neoplatí.
Takže poďme do starej Vizimy, ktorá bola doteraz vlastne neprístupná. Jsme v 5. kapitole. Milostivý pane, to je šílenství. Neměl by ses vystavovat takovému nebezpečí. Počkej tady a dovol mi schromáždit větší síl. Nesmysl, velerade. Je to moje město, srdce mého království. Sakra, jednou téhle zemi vládnu a odmítám se plížit kolem jako pes. Milostivý pane! Zkratni, víš, kam si můžeš tyhle výzvědné zprávy strčit? Přesvědčím se o tom pěkně na vlastní oči. Na lidi útočí! Chraňte krále! Za svobodu! Bijte douvami! Pověsím tě za tvá vlastní střeva! To je velmistr! Jsme zachráněni! Zpátky, pane. Snad ještě není příliš pozdě. Tvé království... Měl bys vědět, že králové nikdy nechodí pozdě. Můj pane, plameny již zachvátily polovinu města a příkopy se plní krví tvých podaných. Na hrátky se slovy není čas. Musíme jednat. Co navrhuješ, Jakube? Dovol mi velet tvé armádě a dej mi volnost dělat, co uvážím za vhodné. Nikdy. Jen přes moji mrtvolu. To bylo jen tak tak. Příště již má pomoc, nemusí přijít včas. Myslím, že jsem viděl dost. Prerade, zpátky do hradu. Co ten tu dělá? Vpadl jsem. Zdá se, že na to má talent. Co s ním mám udělat? Půjde s námi. Jak jsem řekl, musím si s ním o něčem promluvit. Zaklínač z Rivska. Je mi ctí, pane. Určitě tušíš, že jsem tě nepředvolal jen tak pro nic za nic. Budu stručný. Svolal jsem všechny, kteří by mohli přijet radou. Dvě taky poslední půl roku a dostane princezny, Velerada a Triss Ranuncul. Snad ti pomůže její znalost magie a ženská intuice. Rozmysli si to ještě, pak si o tom promluvíme. Rozmyslím, výsosti. Zatím si promluvme o jiných, neméně ožehavých otázkách. Poslouchám. Představ si, zaklinači, že se takhle vrátíš domů z lovu nějaké potvory a co nevidíš? Místo baráku máš, abych tak řekl, ohořelý bordel. Vysosti. Ještě jsem nedomluvil. Ti, kteří měli dům hlídat, tě zradili. Zrádce tě zkusil vystradit z rodného domu. Nenaštvalo by tě to? Neprolil bys ještě trochu krve? Pane, tvůj dům poskytuje přístřeší také elfům a trpaslíkům, které si též zdědil po předcích. Jako bych si přes všechny ty požáry a vraždění mohl nevšimnout. Ale máš pravdu, království teď potřebuje mír. Možná by ses mohl nelidí zastat, slíbit jim bezpečí a rovnoprávnost. Pošlu vyjednávat velerada. Vypadá trochu jako elf. Možná ho hned nezastřelí. To byl žert. K obnovení pořádku to stačit nebude. To je pravda, králi. Musím se věnovat jiným neodkladným záležitostem. Promluv si tady s těmi chytráky, ať si uděláš představu. A nezapomeň na mou dceru, zaklínači. Spoléhám na tebe. Nezapomenu.
Pošlu pro tebe sluhu, až budu mít čas. Mám kolem sebe samé tupce. Tak fajn. Myslím, že teraz sme už celkom v obraze, o čo tu ide. Vo Vizime je povstanie, celkom drsné povstanie, v ktorom je zamočený Jevin a Skojatel. Fotest sa už konečne vrátil, Radovid chce kto vie čo. No a my sme medzi tým, ako v tom povestnom mlinčeku na meso, alebo proste medzi dvomi mlynskými kameňmi. No a... ako s prvou si môžeme snáď prehovoriť s Triss? Kde si Triss? Á, tu je. Pekné zrkadlá. Geralte, na tej bála dlážbe. Som sa o tebe. A ja o tebe. Som na tebe hrdý. Slyšel jsem, jak jsi za Alvina bojovala. To ano, ale král mi poskytl... ochranu. Pověz, kde je Alvin? Alvin. Prostě se jednoho dne vypařil. Navzdory amuletu, který jsem mu dal. To není dobré. Může teď být kdekoliv. Doufala jsem, že amulet tyhle schopnosti potlačí. Doufám, že je v pořádku. Oh, Geralte. Och, jaj, metaherně. Z hry vyplýva, že Geralt je do nej, ale metaherne, kto vie, o čo v hrách ide, tak vie, že tá dvojka tiež nie je veľmi ďaleko od pravdy. Ale Geralt to nemá ako vedieť, bum. Miluju ťa. Chci byť s tebou, ať sa deje cokoliv. Miluju ťa. Chci byť s tebou, ať sa deje cokoliv. Láska je jediná krásná věc v téhle zkažené době. Geralte. Můžu se změnit. Míně riskovat. Najdem Alvina a budem žít společně. Postavím dům. Dům. Krásný sen. Mohl bys chovat koně a ovce a já bych se starala o zahradu, vařila jídlo, stříhala vlnu. Prodávali bychom ovoce země a koupili bychom si za ně měděné hrnce a hrábě. Důstojně bychom zestárli. Po večerech bys hrával na dudy své vlastní výroby a tvé melodie by zaháněly smutek. Já nechci. Geralte, řekni něco. Nechci tě ztratit. Jsem tady. Musíme tyhle zlé časy přežít. Snít zase můžeme, až tohle šílenství skončí. Triss. Taky tě miluju, Geralte. Až do konce světa. Jo. Pre tých, čo nevedia a... mne to tiež došlo až v posledných momentoch. Geralta tak trochu manipuluje a využíva, že stratil pamäť. Kto pozná knihy, vie, že Geralt žil s Yennefer, boli vlastne kvázi manželia, to dá povedať. A Tuna Triss proste vo všetkých týchto hrách, kde Geralt vlastne nadobúda svoje spomienky, využíva to, že Geralt to nevie. Medzi nami povedzme si, že Yennefer bola celkom, ako to mierne povedať, no proste ja by som ju nechcel. A pre mňa napríklad by bola znesiteľnejšia práve Triss. Geralte. Co si myslíš, že se stalo s Alvinem? Nikdy by mě nenapadlo, že dokáže překonat Dvimerit. Velmi málo čarodějů je toho schopno. Mm-hmm. Má tolik moci, že se dokáže teleportovat kamkoliv, možná i napříč časem. A to důležitější? Co si myslíš o Adě? Je to striga, Geralte. Oba víme, že kletby se sami nesesílají. Máš nějakou teorii? Když si to prokletí sejmul poprvé, přikázal si princezně nosit ochranný náhrdelník a v jejich komnatách měl být páleny větve jalovce, janovce a lísky. Takže někdo ten náhrdelník vyměnil a do ohně přihodil nějaký neřád. Ano, někdo blízký, kdo její tajemství znal.
Velerad by možná něco věděl. Měl bych královi pomoci. Ano, v jistém smyslu jsem politickým vězněm. Mohla bych se sice teleportovat pryč, ale bylo by to velmi netaktní. A stejně tu ještě musím pár záležitostí vyřídit. Jaké záležitosti? Tím se neužírej. Vím, že tě tíží hlavně ta záležitost s Jevinem. Tris, nebuď taková. Vybral jsi sám, Geralte. Sbohem. O, jsem celkom negetol, o čo tuto jde. Ale pravda, vybral som si sám, tak čo už so mnou. No. Ako druhého by som mohol vyobrácať Velerada. Kde si? Vítej, Geralte. Vítej, Velerade. Viděl jsem tě mluvit s králem. Asi to nebylo moc příjemné. Geralte? Že ty se trochu bojíš, Velerade. Král vypadal rozzlobeně. Myslíš, že kvůli mně? Být tebou dával bych příště pozor ale na to, co říkáš. Sloužil jsem Temerii celý svůj život. Nemám chuť se na stará kolena měnit. Jestli mě odsoudí, půjdu na škrbnici se střenou hlavou. Kam mi řekládě? Je to hrozek. Varoval jsi nás, že se to může vrátit. Dokážeš to kouzlo zlot i po druhé. Uvidím. Zdá se, že jsem na dříví všechno nezapomněl. Jak bych mohl? Zůstal jsi ve starém hradišti, kde měla stýka sarkofág od soumraku do úspěch. Ozývaly se odtamtud takové zvuky, že půlka města nemohla usnout. Když jsme tam ráno přišli, leželi jste oba s sarkofágem v kaluži krve. Skoro si nedýchal, ale prznul to léčo. Král čestný a zrádce. Kdo byl ten ostryt? To on se snad prokletí. Žádil na královu sestru. Lidi jsou bastardi. Kolik obětí jste napočítali tentokrát? Těžko říct. Jsou to skurvený časy. Těl je víc než much na hnoji. Víš, kde Striga přespává přes den? Ne, ale viděli ji ve staré Vizimě. Asi tam loví. Odstraňovat to princeznino prokletí je dost riskantní. Pravda, ale král má různé způsoby, jak si tě naklonit. Co tím myslíš? Tvoji přátelé jsou nelidé. Když Foltestovi pomůžeš, třeba změní ten svůj výnos ostříhání uší a vousů na předepsanou délku. Chápu. Geralte? No, dobré. Sbohem. Asi si to zase uložíme. Ještě bychom mali hodit reč s Devetom, o kterém samozřejmě dobře víme, že je, nazvíme to mierne cudzí agent a tak trochu svinka, takže... Zaklínači! Nech si tituly, zapomeňme na staré spory, čekají nás důležitější věci. Tak budiš. Zaklínači! Nebojíš se královského hněvu, Devete? Cože? Foltest vypadal pěkně naštvaně. Říkal cosi o prolévání krve. Šlo mu přece o krev zrádců a nelidí. Možná se zbaví toho... No a ty si čo? Knovu odčaroval. Nic divného, zvlášť když už se ti to jednou povedlo. Pravda, málem si za to zaplatil životem. Návrat Strigy znamená pro Foltest začátek konce. Lidé říkají, že urazil bohy. Pamatuješ si, jak se princezna stala Strigou? Připomeň mi to. Foltest zamlada hodně vyváděl. Ošukali svoji vlastní sestru. Děcko umřelo, ale vrak vyrostlo 7 let. Vylézalo jenom, aby se nažralo. Pak ses objevil ty. Odčaroval si ji, ale jak je vidět, ne dokonale.
Návrat Strygy je důkaz, že je královská dynastie prokletá. Lidé jsou na takové věci citliví, takže se není čemu divit, že král chce Strygu zabít. Pochopil jsem, že mám zlomit kletbu. Jde spíš o to, aby už ta Stryga nikomu nepřišla na oči. Šance na prolomení kletby nejsou velké. V tom případě tě možná bude zajímat, že za zabití Strygy je prý odměna navíc. Nezajímají mě pletichy a klevety. Měli by tě zajímat, ale je to tvoje volba, zaklínači. Zbohem. Aby som povedal, že sa pokúša ako si... Náš milosrdný pán tě přijme, pane. Jdi nahoru do jeho komnaty, jeho milost čeká. Hned tam vyrazím. Fajn. No a ešte som tu videl jednu osobu, ktorá mala svoje meno a keď má postava svoje meno Antoinette, tak sa ju oplatí prekecnúť. No to mne podržte, zaklínač. V mém chodném Beclerc v tusánskem vévodství jednou jeden zaklínač byl. Strávil celý svátek tím, že tancoval s čarodějkou. Ale to jsem nebyl já. Já moc tancovat neumím. A mají všichni zaklínači bílé vlasy? Ne, má paní, jenom já. Tak se asi pletu, ale to nevadí. Mám tu pro tebe jistý úkol. A jak ti s ním mohu pomoct? Mon Dieu, moji tři bratranci nedávno museli uprchnout z města za poněkud nešťastných okolností. Vypomíná mi susedu. Dalo by se to tak říct. A já bych jim chtěla poslat něco na přilepšenou, abych jim jejich situaci trochu ulehčila. Chápeš? Velmi dobře. Takže mi zaplatíš a já budu dělat poslíčka. Oh, parfait. Moji bratranci Corbin, Boos a Ramerot utekli do jeskyní v Bažinách. Prosím, zanes každému z nich 300 orénů. A já dostanu kolik? Každý z bratranců ti dá potvrzení. Ta předej kapitánovi stráží ze staré Vizimy. Je to můj snoubenec a on ti dá odměnu. Zbohem. Zajímavé. No dobré. Hrubián. Skutečně? No a teraz by sme to mali uložiť zase a vybrať sa za našim kamarátom Foltestom. A... Hrubián. Taká... Geralte? Sorry, nechcel som na teba kliknúť. Zbohem. Zajímavé. Keby tady to? Tady to nie. To si určitě vymyslela Ada. Hrubián. Aha, hen tady, pardon. No, tak toto boli veľmi zákerné šťátka. A tak môžeme to ešte trošku prehľadať. Nehádej sa s námi! Je do zrkadlov a vyleštené podlahy sa mi vždy páčili. Sem. Ano.
v zemi plné idiotů. No to tam má psíka? To skôr vyzerá na mačku. Ako som na začiatku hry čumel na tie, nazvime to, architektúry v rysinej izbe, tak čumím aj tu. To je to teda celkom podarené. Áno, ja viem, som hnusoba, keď to tu takto prehľadávam. Neviem, či až toľko kresadiel bude treba. No a poďme za tým foltestom. A určite si to uložíme zase, lebo dialógy môžu byť teda celkom zradné. Zaklinači. Vysosti. V soukromí můžeš tituly vynechat. Radši mi řekni, jestli budeš schopen Adu odčarovat. Mělo by to jít. Mohla se ta kletba obnovit sama od sebe? To není pravděpodobné. Spíš ji někdo zase proklel. Jestli se ti to podaří, bude Ada... No, bude mít zase rozum jako malé děcko? Pravděpodobně si bude pamatovat všechno, co se stalo před proměnou. Mělo by to jít. Mělo by. Inu, Geralte, udělej, co budeš moci, abys tu kletbu zlomil. Kdyby se to nepodařilo, máš mé svolení ji zabít. Věřil jsem ti už posledně, tak doufám, že mě nesklameš. Děkuji, pane. Neděkuj. Ještě jsme neskončili. Jestli se ti podaří zjistit, kdo jí proklel, povíš mi to. Ale nikomu jinému, rozumíš? Pokud uspěješ, splním ti jakékoliv přání. Ale jestli selžeš a má dcera bude trpět, postarám se, aby stejně trpěli i tví blízcí. Rozumím, pane. Dobře. Pane, tvé království sužuje ještě jedna choroba. Co máš na mysli, zaklínači? Salamandra. Dcerka se s nimi zapletla, holka hloupá. Že já jsem odtud kdy vytáhl paty. Velerad mi říkal, že jsi mezi nimi udělal menší probírku. To tě šlechtí. Doufám, že neusneš na vavřínech a dotáhneš to do konce. Wow. Mám to v úmyslu. Vyžádal jsem si informace, zaklínači, o tvém soukromém životě. Výsosti. Ne, že bych byl chorobně zvědavý, ale doneslo se mi, že máš nějaké pletky z Tris Ranuncul. Řekni, je to vážné? No, toto je zaujímavá otázka. Nie som veľmi, ako by som povedal, v obraze, že čo mu na to povedať. Lebo... Že by som to zahral na dvojku? Tak to je dosť zložité, ale... Tris a já jsme si blízcí, ale nikomu kromě nás do toho nic není. Nemusíš se hned čertit, zaklínači. Já jsem Adu, matku malé Ady, taky miloval. Nenechali mě, abych si ji vzal za ženu. Ale vám se doufám povede líp. Přinejmenším se jako zaklínač nemusíš bát, že dívčina skončí s outěžkem. Jestli chceš jet do Vizimy, promluv si s mým kancléřem. Nějaký čas tu nebudu. Kdybys něco potřeboval, obrať se na velerada. Jak si přeješ? S Bohem, králi. Ještě jedna věc. Ano, pane. Je to důvěrné, takže si to nech pro sebe. Budu mlčet jako hrob. Doneslo se mi, že hraješ pokr. Ale jasně. Já tady u dvora nemám dostatečně zdatného soupeře. Jakoby se všichni báli, že skončí o hlavu kratší, nebo co? Nezahrajeme si? Ajajajajajajajaj. Mám len jednu šancu. Tu si dajte naozaj pozor, máte naozaj len jednu šancu.
Ajaj. Please. Dva páry. Teda toto je neuveriteľné. No. To je dosť cinknuté teda. Tak zle. Dobre. No, zjavne... si to môžeme opaknúť niekoľkokrát, kým nevyhráme. Už ťa nebudu zdržovať. Dobre, takže musíme... na dopravie do Vizimy. Musíme vychádzať z toho, čo máme. No, tieto nadmerné hry samozrejme môžeme zmazať. Že dobre na tom je, že nemôžeme pred tou hrou uložiť. Že musíme dialog prefičať znovu a aj hru. A tá hra vyzerá byť veľmi ťažká. Ale skúsime to vyhrať teda. Zaklinači. Vysosti. V soukromí môžeš tituly vynechať. Radšej mi řekni, jestli budeš schopen Adu odčarovať. Mělo by to jít. Mohla se ta kletba obnovit sama od sebe? To není pravděpodobné. Spíš ji někdo zase proklal. Jestli se ti to podaří, bude Ada... No, bude mít zase rozum jako malé děcko? Pravděpodobně si bude pamatovat všechno, co se stalo před proměnou. Mělo by to jít. Mělo by. Inu, Geralte, udělej, co budeš moci, abys tu kletbu zlomil. Kdyby se to nepodařilo, máš mé svolení ji zabít. Věřil jsem ti už posledně, tak doufám, že mě nesklameš. Děkuji, pane. Neděkuj. Ještě jsme neskoučili. To vyzerá, že to povolení zabít Adu je naozaj reálné. Povíš mi to, ale nikomu jinému, rozumíš? Pokud uspěješ, splním ti jakékoliv přání. Ale jestli selžeš a má dcera bude trpět, postarám se, aby stejně trpěli i tví blízcí. Rozumím, pane. Dobře. Pane. Tvé království sužuje ještě jedna choroba. Co máš na mysli, zaklinači? Salamandra. Dcerka se s nimi zapletla, holka hloupá. Že já jsem odtud kdy vytáhl paty. Velerad mi říkal, že jsi mezi nimi udělal menší probírku. To tě šlechtí. Doufám, že neusneš na vavřínech a dotáhneš to do konce. Mám to v úmyslu. Vyžádal jsem si informace, zaklinači, o tvém soukromém životě. Výsosti. Ne, že bych byl chorobně zvědavý, ale doneslo se mi, že máš nějaké pletky z Tris Ranuncul. Řekni, je to vážné? No, zkusíme alternativně jinou odpověď například. Vždy se to dá přestříhat. Spíme spolu. To je všechno. Ha, já si to hned myslel. Ta moje rozvědka je pěkně na hovno. Takže jde jen o sex? Dobrou zábavu, Geralte. Jestli chceš jet do Vizimy... Promluv si s mým kancléřem. Nějaký čas tu nebudu. Kdybys něco potřeboval, obrať se na velerada. Jak si přeješ. S Bohem, králi. Ještě jedna věc. Ano, pane. Je to důvěrné. Takže si to nech pro sebe. Budu mlčet jako hrob. Doneslo se mi, že hraješ pokr. Já tady u dvora nemám dostatečně zdatného soupeře. Jakoby se všichni báli, že skončí o hlavu kratší, nebo co. Nezahrajeme si? Thank you.
Fajn, takže môžeme znovu nahrať. Že z hľadiska nejakej konzistentnosti vývoja tá odpoveď, čo som mu dal, nebola až taká. Zaklínači. Vysosti. V soukromí můžeš tituly vynechat. Radši mi řekni, jestli budeš schopen Adu odčarovat. Mělo by to jít. Mohla se ta kletba obnovit sama od sebe? To není pravděpodobné. Spíš někdo zase proklel. Jestli se ti to podaří, bude Ada... No, bude mít zase rozum jako malé děcko? Pravděpodobně si bude pamatovat všechno, co se stalo před proměnou. Mělo by to jít. Mělo by. Inu, Geralte, udělej, co budeš moci, abys tu kletbu zlomil. Kdyby se to nepodařilo, máš mé svolení ji zabít. Věřil jsem ti už posledně, tak doufám, že mě nesklameš. Děkuji, pane. Neděkuj. Ještě jsme neskončili. Jestli se ti podaří zjistit, kdo jí proklel, povíš mi to. Ale nikomu jinému, rozumíš? Pokud uspěješ, splním ti jakékoliv přání. Ale jestli selžeš a má dcera bude trpět, postarám se, aby stejně trpěli i tví blízcí. Rozumím, pane. Dobře. Pane, tvé království sužuje ještě jedna choroba. Co máš na mysli, zaklínači? Salamandra. Dcerka se s nimi zapletla, holka hloupá. Že já jsem odtud kdy vytáhl paty. Velerad mi říkal, že jsi mezi nimi udělal menší probírku. To tě šlechtí. Doufám, že neusneš na vavřínech a dotáhneš to do konce. Mám to v úmyslu. Vyžádal jsem si informace, zaklínači, o tvém soukromém životě. Výsosti. Ne, že bych byl chorobně zvědavý, ale donesl se mi, že máš nějaké pletky s Tris Ranuncul. Řekni, je to vážné? Tris je moje přítelkyně. A čistě mezi námi, pane. Co je vám do toho? Vztahu mezi mužem a ženou se obvykle neříká přátelství. Tris je krásná žena, což o to, ale je to čarodějka. Dej si pozor, aby tě nezatáhla do svých pletich. Jestli chceš jet do Vizimy, promluv si s mým kancléřem. Nějaký čas tu nebudu. O, kdyby pán král má s pletichami metaherně pravdu. Jak si přeješ? S Bohem, králi. Ještě jedna věc. Ano, pane. Je to důvěrné, takže si to nech pro sebe. Budu mlčet jako hrob. Donesl se mi, že hraješ pokr. Já tady u dvora nemám dostatečně zdatného soupeře. Jakoby se všichni báli, že skončí o hlavu kratší, nebo co. Nezahrajeme si? Ajajaj, tak toto bola iná bomba. Au, to bolí. No, takže zase nič. Je to nudné, ale nedá sa nič robiť, keď proste chcem to dotiahnuť na legendu. Pokry. Tak týchto save-ov loadov bude dnes asi trošku viac, ako je v kraji zvykom. Zaklínači. Vysosti. V soukromí môžeš tituly vynechať.
Radši mi řekni, jestli budeš schopen Adu odčarovat. Mělo by to jít. Mohla se ta kletba obnovit sama od sebe? To není pravděpodobné. Spíš ji někdo zase proklal. Jestli se ti to podaří, bude Ada... No, bude mít zase rozum jako malé děcko? Pravděpodobně si bude pamatovat všechno, co se stalo před proměnou. Mělo by to jít. Mělo by. Inu, Geralte, udělej, co budeš moci, abys tu klebu zlomil. Kdyby se to nepodařilo, máš mé svolení ji zabít. Věřil jsem ti už posledně, tak doufám, že mě nesklameš. Děkuji, pane. Neděkuj. Ještě jsme neskončili. Jestli se ti podaří zjistit, kdo jí proklel, povíš mi to. Ale nikomu jinému, rozumíš? Pokud uspěješ, splním ti jakékoliv přání. Ale jestli selžeš a má dcera bude trpět, postarám se, aby stejně trpěli i tví blízcí. Rozumím, pane. Dobře. Pane, tvé království sužuje ještě jedna choroba. Co máš na mysli, zaklínači? Salamandra. Dcerka se s nimi zapletla, holka hloupá. Že já jsem odtud kdy vytáhl paty. Velerad mi říkal, že jsi mezi nimi udělal menší probírku. To tě šlechtí. Doufám, že neusneš na vavřínech a dotáhneš to do konce. Mám to v úmyslu. Vyžádal jsem si informace, zaklínači, o tvém soukromém životě. Výsosti. Ne, že bych byl chorobně zvědavý, ale donesl se mi, že máš nějaké pletky s Triss Ranuncul. Řekni, je to vážné? Triss a já jsme si blízcí, ale nikomu kromě nás do toho nic není. Nemusíš se hned čertit, zaklínači. Já jsem Adu, matku malé Ady, taky miloval. Nenechali mě, abych si ji vzal za ženu. Ale vám se, doufám, povede líp. Přinejmenším se jako zaklínač nemusíš bát, že dívčina skončí s outěžkem. Jestli chceš jet do Vizimy, promluv si s mým kancléřem. Nějaký čas tu nebudu. Kdybys něco potřeboval, obrať se na velerada. Jak si přeješ. S Bohem, králi. Ještě jedna věc. Je to důvěrné, takže si to nech pro sebe. Budu mlčet jako hrob. Doneslo se mi, že hraješ pokr. Já tady u dvora nemám dostatečně zdatného soupeře. Jako by se všichni báli, že skončí o hlavu kratší, nebo co. Nezahrajeme si? No, dobré, no. Dobré. Aj, aj. Ja sa obávam, že dnes to bude v podstate o tom, aby som toto vyhral a budem tu hodinu hádzať ako blbeček. Len to je veľmi zlé, čo tam jemu padlo. Tak zase. Začnem tie dialógy preklikávať. Už máme vlastne všetky dialógy podchytené. Zaklinači. Vysoc. Soukro. Mělo. Mohla. To není. Jest. Pravdě. Mělo by. Děkuji. Neděkuji. Pokud. Rozumím. Dobře. Pane. Co máš na. Salam. Dcerka se s ním. Velera. Mám. Vyžádá. Vysoc. Ne, že bych. Triss. Nemusíš. Nenechali. Jestli chci. Jak. Ještě jedno. Ano, pane. Je to důvěr. Budu. To neslo. Já tady. Jako by se. Nezahra. Mám kolem sebe samé tupce.
Please. To je pekné. Full house. Teraz mám šancu. Tretinu, že sa to podarí. Yes. Super! Toto ma teší. Takže teraz si to môžem naozaj uložiť. Dialóg, to sa potom vyrieši v strihu. Tu na kamoši zo streamu, diváci mi určite prepáčia túto druhú vložku. No a môžeme ísť asi do Vizimy. Kancelárom si mám prehovoriť? Áno. Chtěl bych se vrátit do Vizimy. Jsi připraven, pane? Ano, jsem. No. Som nepochopil, to je na nejakom ostrove ten hrad? Lebo ako mám tomuto rozumieť? No dobre. Neviem čo to je a neviem kde to je. To je asi tá stará Vizima. Absolutne som negetol, že ako som sa sem vlastne dostal. No a čo tu mám upgradenuté? Blato a zamat. Aha, jasne. Buď pomsty, jasne, identita. Love of my life. Kde? Dobre, čo už. Teraz je zaujímavé, že čo ďalej rozhodnúť, lebo asi to nie je celkom jednoduché. Asi nič nevymyslím, len môžem zísť dole.
pomáhá Zoli. Dobře, že seš tu. Už jsem si říkal, že se budu muset po městě poflakovat sám. Mluvil jsem s Foltestem. Mám odčarovat Adu. Vypadá to, že loví ve městě. Co máš v pláně? Nemám tušení, kde Striga může být. Pomůžu ti. Po cestě třeba najdeme nějaké princezniny stopy. Výborně. Musíme doprovodit dvě grupy. Čekají kus odsaď. Pak se zkusíme dostat k Šani. Připraven? Vyrazíme. No dobré. No, ale myslím, že toto snáď ani netreba. Ty? Čertisku s tým všetkým! Tohle místo sa mne nepozdává. Jdu zas obírat mrtvoly. Aha, priekupník, zaujímavé. Klidně můžeme obchodovat, ale drž ruce daleko od meče. A radši bych si promluvil. Nemám náladu na řeči. Jen jsem se chtěl na něco zeptat. Nejsem žádná drbna. Hele, zaklínači, město hoří a nelidi s rytíři se snaží povraždit. Poslední, na co mám chuť, je vykecávat se s mutantem. Buď pojď obchodovat, nebo odprejskni. Tak, to je pěkně jednoznačná záležitost. Wow, just wow. Toto tu vůbec nevyzerá tak zle. Zaujímavé, to znamená, že... Kdyby sa mi podarilo například něco predať... Ak tu máme knihu, ktorú som ešte nečítal. No a keďže som knihu nečítal, tak si ju aj prečítame, že áno. Nemôžeme tým nič závažné pokaziť. No. Že... Zatiaľ takto. Takto. A... Je to tak. Thank you.
Veľmi správne. Takže ďalším krokom by mohlo byť predať to naspäť. Dúfam, že... Klidne! Hej, je to predateľné. No a už nič ďalšie také zaujímavé tam nemá. Oslepenie, podpálenie, zrazenie na zem. Oslepenie, podpálenie, sounds good. Zatiaľ čo zrazenie na zem mám aj bez toho dosť dobré. Dobre, toto by som predal úplne. To by som kúpil a možno aj toto by som kúpil, ale to sa stohuje, takže tam to nie je také. No. Petardy ešte neviem robiť, no ale však dobre, vidíme co a jak. No a tu máme dosť veľinkovku. Môžeme. A máme. Fajn. Dobre, myslím, že není vo čem. Dobre, takže my sme mali. A druhý krok, ktorý tu máme, je teda pokračovať v doprovode Zoltána a spol. Týmto smerom zhruba. Není času na zbyt. To je toto tu. Sme sa to mali stretnúť. Aha, že by nie. Okoštujte moje šípy. Nechceš něco koupit? Jo. Ty zásobuješ povstalce. Radši bych bojoval na frontě, ale jsem Jevinův v proviantní důstojník. Mohu si prohlédnout tvé zboží? Jistě, bez zlata to ve válce nejde. No čo máš? A nič mimoriadne. No dobre, kam teraz? Som unavený.
Aha. Kurva mať, sme tu, oni tu mali čekať. Možno sa schovali. Tak ať sebou hodí. Za chvíli to bude řád. Kurva mať. Slyším nadávat trpaslíka. To kurva mať není možná. Ne tebe, Zoltane. Halem, vakejte. Držte sa u mňa a hen tu zaklínače. Budeme ešte pre jednu grupu. No výborne. Čiže, keď ešte pre jednu grupu, tak... ...sme... Áno. Tak sme tu. Vidím, že dochvilnosť není nejsilnější stránkou starších ras. No jak keby našlo, áno. Soma, Geralte. Máme domluvený signál. Napodobím řev hladového polárního tygřiska. To máš domluvenou schůzku se zoology, aby neměli problém rozeznat řev hladového tygra od nažraného, natož polárního od obyčejného. Keď začuju řev, aké žádné zvířectvo v okolí nevydává, dojde jim, že hen to sú ja. Úžasná logika. Říkal jsem... Dost. S takovou brzy přilákáš samici polárního tygra. Už jdu. Věděl jsem, že to půjde. Držte se, jdem do špitála. No a teraz ideme do lazaretu. Čo bude podľa mňa tiež docela zaujímavé. Ale vidím, že tu bude nejaká robota. Hop. Asi by sme mali ísť. Asi by sme mali ísť do lazaretu. Zadařilo se na fleku. Teď se raněným dostane patřičného ošetření. Tak mě napadlo, jestli znáš povídačku o zaklínaču Havranovi, o té zbroji zaklínačské.
Nevíš o někom, kdo by mi takovou zbroj dokázal vyrobit? Obrať se na trpasličího kovářa, který se skovává kajsi hen ve staré vizimně. Fachman pohladání. Som si jistý, že ti s tím nějako helfne. Výborně. Vítám tě, zaklínači. Vidím, že tady zřídil zrt. Vždycky jsi byl všímavý. Můžem si promluvit? Možná ti to nepřipadá, ale já mám plné ruce. Kromě toho nevím, o čem bychom se bavili, jelikož mi přece nedůvěřuješ. O čem mluvíš? Jak o čem? O Alvinovi! Dostatečně jasně si prokázal, kdo si zaslouží důvěru zaklínače a kdo ne. S kým se dá čas od času vyspat a komu je možné svěřit dítě. Ale... To už by stačilo. Musím jít ošetřovat raněné. No, paráda, takže dá se povedat, že výrazně jsme to... Pane, ty jsi zaklínač. To jsem. Pane Geralte, nějaká stvůra tu morduje lidi. Co se stalo? Že by Striga? Uvěř, že se objevila Striga. Poslali mě, abych dovedl zaklínače. Vojáci si neví rady, už pět jich duši vypustilo. Pomoz, pane. Zaveď mě k ní, rychle. Ano, pane. Just wow. Toho mojho. Moment, takže úloha by mala byť, že jej veličenstvo Striga. Mal by som sa tam pohne, takže až takto? A čo takto? Slyšíš vlčí smečku? Ta je tu. Tak to asi musím trochu obísť. Aha. Tak, toto bude určite veľmi zaujímavé. To je sakra... Konečně ta potvora natáhla brka. Co tu děláš?
Slyšel jsem, že žoldnéři bojují se Strigou, tak jsem si přijel prohlédnout slavnou vizimskou princeznu Strigu. Sice jsem zjistil, že to není Striga, ale i tak je to poměrně zajímavé. Uklidni se, Coxtine. Jen zaplatím tady těm statečným vojákům, aby mi odnesli pozůstatky do laboratoře a pak... Počkej ještě, jelikož víme, že to Striga rozhodně nebyla. A na hospodského nosibečku to taky nevypadá. Co to teda bylo? Kombinace alchymie, genetiky, biologie a černé magie. Prostě mutant, něco jako ty. Už se těším, až to prozkoumám podrobněji. Něco jako já? Něco podobného. Mutaci způsobili magické a alchymistické činitele. Postranní efekty téměř nebyly pod kontrolou. Je to zatraceně rychlé a silné, víc ti řeknu po pitvě. Myslím, že vím, kdo to spískal. Nevíš, odkud se tady ta potvora vzala? Žoldnéři tvrdili, že přišla od hřbitova na Blatech. No, jestli pořád chceš jít na tu Strigu, vezmi si tenhle svitek s receptem na poměrně silný elixír. Salamandra je čím dál tím troufalejší. Znáš to, urychlené mutace a pokusy na lidech, to je pěkně špinavá práce. A to všechno kvůli tajemství ukradenému zaklínačům. Které jste vy zaklínači střihli dlouhá léta a pokušení jste odolali. Máte můj obdiv. Dobře, ale co ta Striga? Jestli se vojáci mýlí, slyšel jsem o jistých věcech, co se dějí v bažině. O jakých věcech? Ven s tím. Prý ve zdejší staré kapli našli nějaké rozsápané tělo. Tlusté střevo bylo nataženo na 1,5 metru. Ostatní střeva byla roztahaná na 6 metrů okolo. 1,5 metru. Díky. Zajímavé. Bažinách bol cintorín. Aha. Oxín. Ale je... Nekrofág ešte lepšie. Výborné, ešte lepšie. Ako sme na tom? Bytov v bažinách. Došaní. U ktorým spoločníkom? No, ja by som asi za to ušaní šiel najskôr. To sme tomu dali. Sice ešte aj tuto do toho, tak tomu kováčovi by som mohol ísť. A zase, akrá. Proste neoplatí. Hm.
Prehovoriť si do Šaní, to nie je nič. Pochopil som jednu vec, že budú asi neustále prepady. Snáď budeš ani trochu zhovorčivejšia, lebo... Jak se dařilo se Strigou? Falešný poplach. Nějaký mutant napadl žoldáky. Potřebuješ pomoct? Ne víc než jiní ranění. Ukaž, podívám se sama. Šani. Chvála bohům, jsi v pořádku. Nebojíš se řádových rytířů ani elfů? Protože jedni i druzí by mohli dojít k závěru, že léčíš jejich nepřátele. Pro mě to nejsou nepřátelé, ale ranění. V tomhle lazaretu žádné rasové a politické rozdíly neděláme. Pochopila jsem to u Brenny. Rasty léčil stejně Nilfgaardiany jako naše. A když přišli elfové, chránil raněného vlastním tělem. Jestli přijdou sem, doufám, že taky budu mít dost odvahy chránit pacienty. Určitě budeš, Šani. Ale kdybych si mohl vybrat, byl bych radši, kdybys utekla a nehrála si na světici. To ráda slyším, ale proč mi to říkáš? Umelitelé, co to bylo? Uha. Jménem věčného ohně, odhalili jsme úkryt povstalců. Na ně! Tohle není úkryt, ale špitál. To pak jste slepí? Máte všech pět pohromadě? Poskytnutí pomoci veverkám se považuje za zradu. Skloň se před věčným ohněm, vyznej se ze svých hříchů a možná tě nedáme na mučení. Nezapomněli jste náhodou na něco? Neopovaž se na nás zkoušet ty svoje ďábelské triky, vědmáku. Věčný oheň ochrání naše duše před tvými nečistými čáry. Uvidíme, jestli vás ochrání i před zaklínačským mečem. Zaptene lidi a tu zrsku chyťte živou. Ne. No dobré. Dal si to, chlapče.
Uha. Ti vrahové chtěli dorážet raněné. Jak může někdo klesnout tak hluboko? Ve městě se dějí i horší věci. Děkuji ti, Geralte. Za sebe i za všechny pacienty. Už by tě neměli tak, toto byla dost zoufalá bitka. S Bohem, Shani. S Bohem, Geralte. No, toto asi nebudem tak úplně potřebovat, Zoli. Geralte? Jak se vede? Však vidíš, Geralte, vojna je zasraná záležitost. Všechny plány jsou tutaj na hovno. Pamatuješ se, co jsme onehdá říkali v té knajpě? Pamatuji. Tehdy jsme se docela dost ožrali. No, možná se ještě nějakých lepších časů dočkáme. Amen. Všichni tu chcípneme, je to beznadějné. No. Tak to už hej toto. Sa tu niekde meditnúť? To bolo veľmi dobre, lebo mám level. Ani... Zautočili na lazaret. Ja nevěřím svým očím. Všichni tu chcípneme, je to beznadejné. Ideme hore, či sa náhodou nedá, lebo toto je to blbé. Kde si pomeditovať? Úha, to nevyzerá dobre, tá truhla tam. Zaútočili na lazaret. Já nevěřím svým očím. To fakt vyzerá, že momentálně se nedá. Dobré, takže si to povedzme, že sejvneme. A určitě tam bude nějaké upgrady úloh, ale sakráké. A? Dobré, takže... Víte, nějaká lastovička, myslím, že by se zišla. No a... Momentálně asi budem muset jíst být. Přicházíš právě včas, zaklínači. Právě jsme se chystali spustit zábavu. Alemba. Já už začala. Vypadněte. Dostali jsme informace, že ve staré radnici se skrývají povstalci. Nemíchej se do toho, zaklínači. Pozdě. Opakuju, jdi pryč, ať můžem zatknout tu děvku a udělat v radnici pořádek. Ola. Nebo aspoň bojuj čestně, černokněžníku. Poctivé železo, žádná magie. Čestně? Před chvílí vás šest chlapů chtělo zaútočit na jedinou ženu a teď vřeštíte něco o cti? Nepoznali byste čest a nikdy by vás do řiti kopala. Tak, tak. Zapte je!
Zachránil jsi mi život, zaklínači. Děkuji. Pojď se mnou. Vím o místě, kde si budeme moci v klidu promluvit. Pospícháme. Musíme dobit zpátky barikády. Brání je Bílá Rajla. V tom případě to půjde těžko. Řád utrpěl v poslední bitvě velké ztráty a posily ještě nedorazily. Jestli porazíme Bílou Rajlu, je stará Vizima naše. Musím si ještě promluvit s Toruví, ale... Konečně si můžeme oddechnout. Já věděla, že se určitě ještě setkáme. Proč se zvrátila? Myslel jsem, že už máš války dost. Pravda, ale nemohla jsem nechat své bratry umírat samotné, prostě nemohla. Aha. Uvědomila jsem si, že před válkou neuteču. Jevin je dobrý vůdce, silný, charismatický. Tohle je naše šance změnit historii. Jak bych předtím mohla utéct? Toruviel. Co je? Proč na mě tak koukáš? Tak mě napadlo. Ty si myslíš? Neuvěřitelné. Ty si myslíš, že bych za těhle okolností osud světa leží na váškách a ty tady myslíš na sex? Ale co sakra, máš pravdu. Svlíkni se. Tvé přání je mi rozkazem. Wow. Oplatilo sa, lebo v tú ranu môžem rozdeliť bodíky, na čo som tu už dlhšiu dobu čakal, tak určite oceľový skupinový mám na maxime. Wow, to znamená, že asi takto. A teraz ešte tie zvyšné veci. To by tiež môžete, ale aj nejaké odolnosti, keby boli, to by tiež nebolo také zlé, alebo bonusy. To je kompletka. To není kompletka, ale zatiaľ to až tak nepociťuje ako nutnosť. To je kompletka. To je kompletka. Asi by som to mal doplniť. Aj toto už je kompletka. No a ešte nejaký bronzový talent. To už asi nebude zmene nikde. No toto je také, že po ničom. Dobre, poďme od bojových štýlov. Tam sa fakt obávam, že nikde. Ne, nič. A teraz znamenia. Let. Let. Také zaujímavé ani toto vlastne. Znamená, že môžem začať
hrozné, však vlastne ja už nemám kde dávať tie bronzové. Rauš, keď som opitý. Krátenie trvania opilosti. Na to mám lektor. Rôzne. Toto asi nestojí za to. A už teda, aj keď je to o ničom. Úlohy, barikáda. Aha. Niekto vlastne. Stará truhla, to vyzerá celkom dobre. Dokopy nič. A mal by som ísť na tú barikádu asi. Jestli pak víš, kvůli čemu sa Toruviel vrátila? Domýšlím se. Vrátila se, bo ty bojuješ za nelidi. Prej si jej pomohl v bahnicách. Řekla, že když viděla, jak bojuješ za jejich věc, nemohla zdrhnout a nechat Jevina samotného. Co sa vrátila, je z nej lepší vúdca. Začínám z toho mít pocit, že by sme možno mohli vyhrať. Ja. My. Ty ses taky změnil. Čas rozhodnutí, okamžik přelomu. Neměl jsem se do toho plést. Na plotě se věčně sedět nedá. Ve vesnici ukázali skojatel novou sílu. Viděl jsem to v Toruvielinných očích. Už i starý Zoltán Čivej mluví o naději a vítězství. Jen aby cena nebyla moc vysoká. Musíme se probít skrze vá barikádu a připravit utečencům cestu. Vypadá to pevně. Máš nějaký nápad? Zaútočíme! Geniální plán. Budeme jak polární tygři. Vletíme na ně rychlo a nemilosrdno. Není to náhodou signál k páření? Je to jas. Oh!
dostat dohledu. To bylo drsné. Toruviel musí být na levém křídle. Zkusme se k ní probít. A? Ale křídlo, tak asi takhle to je. Ajaj. Kde to? Tak to už je sranda. To je taká, kde? Som tu. Mám sa dostať sem. Aha. Kým čakáme na nahranie, si to zhrňme. Nebylo to burví, co? Jestli pak víš, kvůliva, čemu se Toruviel vrátila? Domýšlím se. Vrátila se, bo ty bojuješ za nelidi. Prej si jej pomohl v bahnicách. Řekla, že když viděla, jak bojuješ za jejich věc, nemohla zdrhnout a nechat Jevina samotného. Co se vrátila, je z něj lepší vůdce. Začínám z toho mít pocit, že bychom možno mohli vyhrát. My? Ty ses taky změnil.
čas rozhodnutí, okamžik přelomu. Neměl jsem se do toho plést. Na plotě se věčně sedět nedá. Vesnic vázli s kojatel novou sílu, viděl jsem to v Torově jeliných očích. Už i starý Zoltán Čivej mluví o naději a vítězství. Jen aby cena nebyla moc vysoká. Musíme se probít skrze vá barikádu a připravit utečencům cestu. Vypadá to pevně. Máš nějaký nápad? Zaútočíme! Geniální plán. Budeme jak polární tygři. Vletíme na ně rychlo a nemilosrdno. Není to náhodou signál k páření? Aha. A cesta? To bylo drsné. Toruviel musí být na levém křídle. Zkusme se k ní probít. Paráda, takže kde je to levé křídlo? A... Může být, lebo také easy, jako to vyzerá. Aha, i tu je barikáda. Je to sakra potom, je. Barikáda. A kde? No, predo mňa behnúť niekam. Zaujímavé. Aha, takže to dvere asi nie. To je jediné, čo ma rozumne napadá.
Paráda. A barikáda by mohla být někde. Kde to je? Ako se tam dostat? A tam je to hrvěl. Už to skončí. Přišel jsi pro smrt? Jedu! Aha. To. Že je to nějaké také zlé, on se tak to bojuje. Dobré, takže ve dnešok končíme, ale došli jsme v zásadě na to, že ako na tu treba, toto můžeme rovno zmazat. Došli jsme na to, že ako sa tu bude treba na budúce hýbať. Takže pre dnešok končíme, vidíme sa niekedy na budúce.